Ne? To teprve prostě těžší kladivo, že? Jdu tloust, jo. Dneska se nedaří nikomu. A to už jsem starej a slepej. Vy jste mladí a vidíte dobře. Máte to nízko, máte to. Nízko máme. Ne, je dobrý, to je moc zatím. Jenom pocek budem pádit. To bude suché. To je vždycky. Drž to, ať nepruží. Drž to huvlo. Devět lidí na jednu předmětu. Tak skončí 50 čurů. Jako je žebíku se už na to padlo. To je špatný. Já ho tam zkusím, jestli... Jestli si to musí, no. Že tam něco je, tam něco. Si to vejš nebo... Tady budeme dost. Ještě to říct ještě jednou. To je vadná série, se nepočítám. Ještě to nemáme hotový a on půjde šel. Vole! No, my se dá chvíli. Ne. Prej. Nějaký měkký nebo co? To nejeří, ale je to tak? To je jenom léznice. Ještě málo. Tak pojď, mezi nás. Tak soutěž. Tady soutěž. Je to prostě v tom 2 cm pod hlavy. Budou dva tam. Tak to nebude držet. To tam drží jak v tom, jak to víc. Na ty druhé straně to je přibitý nebo není? Je. Na ty druhé straně to je přibitý, jo. To pěkně zdemolovali, ale... To zkuste nabít z druhé strany. Tady hřebík je. No, ze spoda se mu tam Skoro Tam něco je? Opravdu. Musíte tady křivit ty hřebíky už od startu hnedka. Balíme to srandu. Balíme to